Čus lidi, já vás zdravím. Je to dlouho, co nebyly videa. A teď budou, protože někam letím, to uvidíte za chvíli. Do přistání je to 2 hodiny, sedíme 4, teď na záchodě a ukážem se, co tady je, no, tady jsou nějaký, já nevím, nějaký pytle, plaveťák, no, to není tady toho. Jinak, tak jsme tady, Pepsi. A jdem do hotelu. Teď jsme asi 14 hodin správně, nebo teď dohromady všechno, jako i s cestou, i letadlo, prostě čekání a takhle. To nejhorší byla ta cesta, to byla už hodina, to je utrpení. A tady už Dubaj, ne? Tak už jsme nám přijeli, teď jsme zrovna u toho Museum of the Future. Bydlíme někde daleko, bydlíme teď nevím kolikátý patro, myslím, že 47. Je to úplně bomba. Tady vedro docela. Teď je nějakých 22:02 a teď je tady dost vedro. A pokoj je úplně mega nádherný a těch pater je tam asi 65, je takhle velký. A my jsme, myslím, že ve 47, takže to je docela dobrý. To je úplně velká ta budova. A zítra půjdeme na Burj Khalifu a pak ještě někam, teď nevím kam, ale asi ten Burj Dubai a takhle, nějaký ty dobrý věci. Jo, jinak takovýhle výhled máme z toho spokoje, jo. Já nebudu řvát, protože teď už je
nebo jako nechci mluvit nahlas, protože teď už je prostě skoro půlnoc, jako, a není úplně dobrý tady řvát, no. Takže je to tady nádherný ten výhled. A jakoby přímo za náma je Burj Khalifa. Tam je, no, nebude vidět určitě, to ne, ale tam je, jakože tam, no prostě tady, jak je ta silnice hlavní, tak tam je Museum of the Future. A tady letí letadlo, myslím. No, asi jo. A je to tam jako hodně osvětlený, no. Tohle by měla být ta nejrušnější silnice asi tady. Jako fakt, jako tady toho jezdí mega moc. Těch pruhů, kolik tam je? 1, 2, 3, asi 7, já to nechci počítat, ale je tam fakt hodně. A tady je ještě metro. No. Takže je to tady velký, no.